Máte si tam panáka s náma. Vám to krysá, mě to si vydá. To je tak nejlepší. Pepšo, ty mě fotíš? Já. Tak to se ještě dá, to se musíme. Pustíme. A potlesk. Potlesk. Milo. A teď ti. Vážení, vážení přátelé, to je bombastické. Tak ty máš slovo. Rodiče. Rodiče. Dětské radice. Paní Mazalová. Laďo. Ivanko, vezměte Laďičku. Tady jsem. No, tak jo, takže můžeme? Můžeme. No. Ale nic dojemného, ať nebrečí. Ano, ať nebrečí. Doprostě, Milo, pěkně. Řeknu vám, vážení zbývající. Tady rodičové, musím říct. Rodiče. Rodičové, vám děkujeme za vychování tady všech dětí, co jsme tady vlastně se zúčastnili tady tohoto. A děkujeme tady Daně a tady především Soně za pohoštění a za účast, že jsme se tady setkali vlastně ve zdraví nějak takhle. A ještě to vám děkujeme. Děkujeme vám tady přítomní zbytku rodičové. Starou se, díku. Dělat, ty krásný, jo, dělat. Hlavně na památku a na tu vzpomínku, protože v dnešním světě se toto neděje. Toto se neděje. Jo, takový krásný posezení. Paní Zavadilová. Kam ti to s tím? Nesete, no, nebo to kam ti to babičce, s tím? Ano. Jo, nebo ti pomoct, že? Ještě se musíte vyfotit. Udržíte to? Každý má. Tady. Všichni. Tak pěkně si stopněte, aby vás bylo vidět. Dobrý. Dobrý. Krásný. Děkuji. Jarko, Jarško. Zalist dom, ne zalist dom. Vychovali jste tady moře děti. Vydala ruka. Halo, ještě jednou. Hej, ještě jednou. Já to nemám rád. Já vím, že to nemají rád. Všechny. Za všechny, co tady jsou. Já bych jela chtěl poděkovat, že jste zorganizovali to neto setkání. Říkám obě dvě. Myšlenka není daleko. A především Soně, že udělá tady to, co uděláte, je prostě bombatické to. Soně, jako já, kdyby byl mladší a neměl železní kolena, tak si kleknu, jako jo. Tobě, já mám železní kolena, jako nezlob se na mě. On má ty umělý, tak on nemůže klekat. Oni ti podnikatelé jsou úplně. Soně asi tak je. Děkujeme vám. Mám to. Já
Eličko. Já bych vám to řekla, to Peťo, jsi si mi napsala telefon, co nějakou dvou dnů volala a přijela s mamou za mnou do Uničova, tam jsme si sedli do Alda a tak to všechno zniklo. Takže to bylo zuny. Jo, to bylo jenom takže to bylo zuny. Hospodě. Tak to se musí na to napěknout. To bylo zuny. Ale poslouchej, ale další iniciativní myšlenka byla na 70. Jo, to bylo jo. A já se nerada nudím. A o tom to je. To bylo kudy z nudy. Moment. Věra. Jo, počkej, pořadě. A já se si Až tak jsme to mají takovou fotkou. Nejvíc harantů ze dvora. Ještě jednu, jo, pro jistost. Oka. Moment, ještě. Ještě vyskočí z kopítka. Bebo, odpovědně, jinak budeš za to. Budeš za to, ty to říkám. Soni. Tak, sousedí, hotovo. Soni. Ujeraví. Železní. Pepa už to dokumentuje. Pepo, Helu zabéra. Bavíme se v diskotékách, čteme různé knížky, díváme se z panáku na své tanec to je moje. Pepína nechtel. Mají počítače, mobily a neví o ani tolik, co jsme měli mít. Ne, vůbec. Vzpomínáš na... Soničko, my jsme to... Spravili. Děkuji vám za všechny. My jsme to spravili. Tak, úsměv. Sýr. Sýr. Takže. Zůstaňte štěpný, to bude. Takže holky, ještě jednou já bych vám chtěl poděkovat, vám dvěma, za zorganizování tohoto vlastně se nám zdechlo. Přeši Soni a tobě. Když bys poslouchala, tak můžeš vel. Soni, ty to nemusíš brát. Já nevětším to tady vedle. Soni, co jsi tady udělala? Děkujeme.
Děkujeme. Nemusíš si ho brát. To jste udělal, protože to je něco fantastického. Jako tady nikdo z nás nemá slov. Jak to, abyste si to užili, no, nic jiného. Je to takový fantastický, děkujeme vám.